Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u třetího dílu z Tomb Raider Anniversary. Mám vždycky nutkání zatím říct Edition, ale to není Skyrim. Každopádně, my jsme skončili zde, za chvilku nás čekají dinosauři. Ale tady to bude ještě zaujímavé. A někde jsem tady slyšel vlčiska, když jsme přišli, takže... Tu je máme. Pojďme na ně. Ne, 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 nahoru! Když tam jsem takhle přiběhli... Tak vás vyřešíme nahned. Dobrá. Musíme získat nějaký ozebený kolečka. A potom nahoře by se měla válit brokovnice. Tohle všechno můžeme vylíst, ale tamhle se nám to ještě netočí, takže tam nahoru se asi nedostaneme. Musíme po staru. Kam až teda se dokážem dostat? Plně hore, tady nám to dává ty náboje do brokovnice. Ono to ví proč. Ta hra ví. Ta hra moc dobře ví. A tady to prej nevylezu. Jsme nahoře. Tady to je zavřený. Stáhnu si to k sobě? Nestáhnu. No. Hezký. Prout nemusíme ani zkoušet, je to stejný jako v původní hře. To prostě spadneme dolů. Takže mi bude muset sezbírat všechny ty kolečka. Všechny dvě. Počkej. Ne! Blbý tlačítko. Já nevylezu! Kufr! Bomby! Dobře, tak znova. My si to musíme jako nějak zpřístupnit, jo. Nám bude čekat T-Rex a... To není žádný tajemství, to prostě víme. A na něj je fajn mít vlastně pistole, no. Ale já potřebuju, počkej, tamhle vpravo jsem to taky mohl aktivovat, co? Já chci tu brokovnici, to chci hlavně. Ale zároveň se musíme dostat k těm dinosaurům. Tak. No, tak děkuju, aspoň kousek. Klid, tamhle to nahoře. Hej, kam lezeš? Teď půjdem přes lano, tam nás to... Tam nám to ukazovalo nahned, ale... Tak, tamhle se nám to točí, to je fajn. Ale... Stejně nemáme úplně všechno, co bychom tady potřebovali. Jo, hlavně už se to nedává sem. Ty ozubený kola. Už se to nedává sem. Tady to spadne, ne? To víš, že jo, já se nenechytám, ještě bych spadnul já. A... Tady můžeme naproti. No, musíme, protože to jinam stejně nejde. Fajn, chytla ses, to seš hodná. No počkej, kam teď ale? Jo. Sem! Ráda, kam jdeme teď? Nastavíme vodu nebo při nějaký to?
Ne, nezastavíme. To je kde, prosím tě? No. Myslím, že můžeme dolů. Bomby, bude zase kufr. Jupí. Tak. A my to můžeme podplavat tady dolů a plout dál. Protože to je upravený a dřív. Do prčic. Tak mně se to nepovede. To je docela blbý, protože to se musí povíst. Kurník. Jsem nečekal. Ono tudy to nejde teďkon. Je to udělaný jinak. Nebo mu se právě pod tou vodou. Ale tady nahoře. Skočím pozadu. To je fajn, nepotřebuji. Tady nahoře. Já můžu dát odzubený kolo, který pak, jo vlastně, já nemám ty ostatní, takže tohle se aktivuje, ale tamhle nahoře nám stejně chybí. A máme dvě, ne? Tak, tak fajn, teďko jenom počkat. Až budeme na té správné straně. A skočíme si na žebřík. Tak, výborně. Tady dáme další kolečko a... Jedno ale bude chybět. Tamhle nahoře je další a to se nemusíme ani jako nějak snažit, protože další nemáme. Takže jdeme dolů. To bolelo docela, to je blbý. Takže jdeme tudy. Trošku přidej. Neříkej, že to je jenom secret tohle. To je jenom secret tohle? To je blbost, ne? He? Aha. My chci říct, že jsme si otevřeli jenom tajnou cestu. Jenom jako něco pro... Tak moment. V tom případě to máte jako jak udělaný. Tamhle jsme přišli. Tudy se jít nedá. Nebo dá, no nedá. Takže já musím zpátky nahoru. Za prvý, tam nebyla ta brokovnice, jak tam má být. Za druhý. A je musíme prostě přelíst na tuhle stranu. Ono, co ten mechanismus dělá, je to, že to zastaví ten. Ono to zastaví vodopád. Jo? Takže. Tady nahoře to musíme nějak přejít víc doprava. A potom pokračovat a... A ti nevím už. Tohle to jsme zapli, tady to funguje dobrý, jo, tady se jde dál. Tak to potom, jo. Kam ti mám skočit? Asi sem. Tady je plošinka, tamhle já dokážu přelíst. No tady tu plošinku já potřebuji, abych zapnul ten, takže to nepotřebujeme teďko. Takže sem. Tady přilezeme na špagát. Co je tady dole mimochodem? Tady dole, já se nechytnu si myslím. Tam dole bude tajná určitě, ale... Potřebujeme tamhle.
A houpej. Tamhle vpravo si pak uděláme zkratku. Jo, tak tudy se jde k těm dinosaurům. To by pak šlo. To už dává trošku smysl. Dobrý, v pohodě, takže tamhle už to vylezu, tady si to přelezu a je to zkratka. No a my jdeme na to, no, bohužel nemáme tu brokovnici, ona někde bude. Tak pojďte, dinoštáru si. Pára raptorů a hlavně ten vel. Medvěd! Do prčic! Tohle, konečně se to povedlo. Super, tak to jsem nečekal. Máš tu lékárnu aspoň? Ne, ty varu, nic si nestrážil, jenom jsi mě chtěl naštvat. To je super, no. Milé, to laskavě. Co pak to tu máme? Náboje do 50. Takže tudy má asi co? Ještě mi spadni a nevím, co bych s tebou udělal. Jo, jsme tady. Tady tudy se pak vyleze nahoru, že jo? Fajn. Nás napínáte, vem to. Neříkej, že mám plno. 32? Jenom? No dobrý, kdybych ji měl, tak ji začnu používat. Super, tam to s ní švihlo jak se šutrákem. Ještě se to tady uložilo. Kudy teda? Jsem na to skočil prostě jenom špatně. No. A teď tím půjdu zpátky. Dobře. To je to tak úzký tady? Ne. A je fajn, že sem jako pak za mnou nic nepůjde. Kdyby tady les po nějakých takových ptákovinách, viď? Lékárna. To je něco, co bych si moc rád vzal, prosím. Ne. Do prčic, brzo. Proto tam je ta lékárna, ty vado, protože mi tady začnou žrat netopíři. Počkej. No, nic, teď už to nepůjde. Já jsem se chtěl podívat, jestli náhodou... A dělej, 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 dělej. Já jsem se chtěl podívat, jestli to nejde jakoby se střelit už dřív, ale asi ne. Kuk und, co tady najdu? Jsme tu. Vítejte v pravěku. Jupí. Jo, takhle jupí. Aha, super, tady bych stejně spadl dolů. Bezva. Bezva, Rimre, bezva. No jo. Tady lítá muška a tam mě dost štve. A už jsou tady. Zar. Vůbec se to nepovedlo. Tak pojď. Proč vždycky skočíš doprava, když jsem chtěl doleva? Dobře, tak chce lékárnu, aspoň malou. Dobře, to bude chtít velkou. Bolí to!
Dobrý je, že to zabije aspoň na jednu ránu, když to dostane takhle tu mířenou. Já střelím toho zadního a dostává to ten přední. Kurňa. Šmejdi. Ta hra mě prostě nenechá oddechnout, ale co si budem, ten T-Rex je prostě hezký. Jo jo jo. Tohle ale bude bolet, to je prostě boss fight. Já ti ale neuhnu, když neumím běhat. Tak pojď. Jo, já ho musím naštvat. Tak, zuřivost nahoru. Ten barb, co je vždycky pod ním. Jo, tak už víme, jak na něj. To nebude těžký. Pojď, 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 pojď. Já se skáče na druhou stranu, než já potřebuju. Tak pojď. Že, on je blbý, že nemůžu být moc daleko od ní. Tak pojď. Ještě kouda. Půl zásobníku to bere, půl zásobníku to bere. Tak, druhý očičko. Kurňa, málo ti, a tamhle je lékárna. A tu nepotřebuju teďkon. Pojď, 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 pojď. Zařve a poběží. Když tě trefím dobře, aby si šel do těch bodáků. Když já nevím, co je za mnou vždycky. Ne, to si narazil do těch stejných, to není dobrý. Tady do těch musíš. Teď už to půjde. Tak pojď. Chudák. Tohle je fajn, tohle jako, že z toho udělali přímo boss fight s tím, že má jakoby ty životy, to je fajn. A není tak těžký ve finále. Tak dobrý. Hlavní lákadlo téhle hry už jsme zažili a můžeme to vypnout. Ne, nemůžem. Hrajeme to samozřejmě, ale ten T-Rex bylo vždycky něco, co prostě od téhle hry co z ní dělalo něco super už v té době. Prostě T-Rex, jo. Bylo, nebylo moc her, jako kde jste mohli bojovat proti T-Rexovi, ne? Když po minutu roka. Dobrý, takže, chlape. Jak ti to šlape? No nic moc. Musíme vylíst nějak nahoru. Já přemýšlím, že bych tady z toho souboje udělal outro pro celou sérii. By nemusel být špatný. Ale tím pádem vám to prásknu hned v prvním díle, ale to je jedno. To uvidíme, už jsem to nějak udělal pravděpodobně. Hele, to kolečko je rovnou tady.
No a můžeme zpátky, co je tady dole? Tady nic. Tady se dá jít dolů. Ačkej, tam se dalo jít dolů nebo nedalo? Nedalo, dobrý, to jenom tak vypadalo. Dobře, tím líp. I jak moc teď vylezeme po stromě? Tak. Ty se nechytíš tam, tak kam, prosím tě? Jo, takhle, už to chápu. Není to až překombinovaný moc. Kolik těch koleček potřebujem? Že mě to sem žene furt nahoru. Nebo to je jenom kvůli té kárně. Tam naproti se dá taky totiž někam jít. Ale já si myslím, že no, tady se nemám o co zhoupnout. Je, tamhle je trošku čára v nebi. A mění se tam barvičky. Tady to nepřeskočím ani náhodou. A nahoru. To by dávalo smysl, že to vzít vrchem. Tam to nejde. Jož už jsem si myslel, že se nechytneš a už jsem chtěl nadávat, ale naštěstí není tak blbá ta holka, umí se chytit i tam, kde není římsa vyznačená takhle jasně. Tady asi už nic moc nebude. Jo, my stejně jinak než jakoby takhle z téhle arény neutečem. Jsme pryč. A ono celkově se z toho údolí ani jinak nedostaneme, než když půjdeme takhle, no. A sem jsme šli fakt jenom pro to jedno kolečko. Tam je lékárna dole. Já to musí jít jenom takhle. Bezva. Tady to je pána hnízdo. Moment. Jo, tady to musí jít ven. Tady totiž... Ne, nahoru. No, ono bychom se dostali nahoru. Že jo, tady přes ten šutrák. Takže, já si to tady prohlídnu, protože se mi tady nepoštěstilo to úplně vybrat. Když jsem byl přerušen velkým panem. Tady se nám válí ještě náboje. Tady se nic neválí už a tady v té části, kde byly původně schovaný ty dinosauři. Jo, díky. Velká mlékárna. No a tudy se jde prostě jenom tamhle dozadu. Dobrá. Počkej. Všechny to tady prošmejdím, kdyby náhodou něco. A ono asi nic. Nevadí. Ale mám svědomí čistý, že jsem to tam prohlídnul. A teď jdeme vrchem a jdeme domů. No vidíš, že to umíš vylíst. Tak, tenhle most bude asi trošičku pružit. Nebude. Nepruží. Není to žádná trampolína. Díky za další léky. Co, nějaký léky? Jak nahoru? Vyšlo. Musíme to vzít takhle trošku. Po venku.
Bude klouzačka? Nebude klouzačka, ale... Moment, proč je tady tohle teda? Počkej, klid. Proč mi to otáčí kameru? Jo, tady je tajnej. No a sem už to nejde. Chápu. Takže znova venkem. Ale dobrý, máme aspoň něco navíc. A teď se už sklouznem a půjdeme domů. Respektive budeme zabydlet to poslední kolečko. Ano, já vím. Tak, skoč sem. A prosím, mějte se tu pěkně. Já padám. Počkej. Asi tudy bych to tak viděl. A vypadá to, že jo. No a tudy jdeme zpět, ne? Jdeme zpět, ne, že se tady hned zabiju. Já to mačkal. Jo, a teď jsem to zmáš blbě. Aspoň, že to načítá rychle. Tak a myslím, že tudy. A jsme doma. Jo, teďkom prostě jenom opačně, ne? Tady tudy nějak zpátky. Dobrý. Super. Tady je fakt hromada nábojů do té brkovnice, ale furt jí nemám. Teď musíme tudy nějak vylít zpátky. Tak jdeme tudy. Dáme na rampu. Tak pro velký úspěch si to dáme ještě jednou. Nebo ne. Plně to přeskočíme třeba, co? Vynecháme to. No a jsme zpátky. Vítej zpět. A tady bude další boss fight, ne? Hned potom, co tam zasadím ty kolečka. To poslední kolečko, tam nahoře. Ale moment, já bych chtěl... Proč ses nechytla? Proč? Proč se tam nechytneš? No nic. Kam teda? Můžu jumpnout dolů, nebo tamhle, nebo co mám dělat? Tady prostě musím skočit tady přes to. No, a to tam bylo tak těžkýho, holka. Tady skutečně nikde není ta brokovnice. No nemyslím, že bych tam měl jako úplně líst znova, ale není tam. Nebyla tam. No to je jedno, ono ji získáme jinde, ale... Jako vždycky byla tady, jakoby v těch místech. Já tam jenom rychle prolezu. Čas máme. Tak, já tady stejně nevylezu zpátky nahoru, že jo?
Ale ono se to tady vůbec nemění, jakoby nedělí, ani jak to bývalo dřív. Jo, je tam byl nějaký jiný kanál, tak to tady není. No dobrý, no. Tak si uděláme kufr zase. Letí bomba! Tak a teď když vylezu z té vody. Není tu. Nikdo tu není. Dobře, tak tam jdem dát to poslední kolečko. Aby jsme to tam... Na, dva. Teď to skočím. A koukej mi, kam máš koukat, jo, laskavě. Tak, jsme v horní úvratí a teď by to šlo. Super, teď nahoru teda. Tak, jsi ty nožky nahoru, ať se mi pěkně odrazíš. A teď jsem. Se nám to pomaličku otočí, tak třeba teďkon by to šlo. Ježíš, no to je super, takhle jsem to úplně neměl v plánu, ale dobře. Vraž to tam. Zapni to. A zastav mi ten vodopád. Mi řekni, jako, že se tam nemohla rovnou potopit. Jo, protože vždycky je poklad zatím. Ne, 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 ty skočíš krásnou šipku. Šipku jsem říkal. Tady měl být boss fight, nebo to bude až se vrátím. To bude až se vrátím, že jo? On tady bude až potom. No jo, až budu mít ten čas artefaktu. Dobrý, našli jsme jeden ze dvou těch zubů. A dneska, jo, trvání hry, ono to bere celou dobu. Fajn, chci to uložit, no ano, chci to uložit, ano, chci to přepsat, OK. No a já bych to tady možná viděl. Kualpekova hrobka. Že bude... Dej mi checkpoint. Výborně. Tohle bude náplní příštího dílu. Takže já vám pro ten dnešní děkuju za zhlídnutí. Mějte se, čus bus a čágo bágo příštích videí.